Persiste, mihne si Nikola on? Čau. Kde jsi? Prosím tě, promiň. Promiň, já jsem si prostě potřebovala ještě přepudrovat nos trošku v autě. Co teď budem dělat? No, já jsem ti prostě dneska chtěla představit právě nový pořad, Atletika Live je to. Uh-huh. A my si jako dneska jsme si říkali, že bychom jako představili divákům tvojí trať 1500 metrů. Bude to někoho zajímat? No, já si myslím, že určitě. Hele, všichni tě sledovali v Tokiu a podle mě to všichni budou chtít vědět, jak se to běhá. Tak jo, tak jdem na to. No, jdem na to. Kristýna Hanele Mäki. Po tátovi má finské občanství, po mamce české a rozhodla se reprezentovat dvouaceseho lva. Rekordmanka v běhu na 1500, 2000, 3000 a 5000 metrů v České republice. Teďko si pojíme něco víc o tvý hlavní disciplíně a to je 1500 metrů, aby jsme to divákům trošku víc přiblížili. Tak bych začala tím, že mě zajímá, jaký přímo tempo tobě vyhovuje, jestli máš radši, když se závod rozbíhá pomalejc nebo rychlejc, jak to máš takhle v závodech? Asi mám radši ty rychlejší závody, protože se tam člověk může udělat líp osobák, ale i ty taktické závody jsou v něčem zajímavý, že ke konci už jsou rychlí všechny ty holky, když se začátek jde pomalu, takže pak můžeš mít cenný skalpy a jsou to holky třeba s mnohem lepším osobákem, takže oboje má svý kouzlo. Takže je to hodně i otevřený. Mm-hmm. Není to úplně jasný takhle na startu. A dál by mě ještě zajímalo, jak to máš třeba, když jsi na kilometru a zbývá ti ještě 500 metrů do cíle, jak poznáš, že máš ještě šťávu, že můžeš ještě běžet dál a jde to vůbec poznat? Poznáš to docela hned od začátku, jestli ti běží špatně nebo dobře, nebo jak jsi na tom, ale jak jsi to správně rozdělala, těch 500 metrů do cíle se začíná sprintovat, i když to pak časově může vypadat jako stejně, tak pocitově těch 500 metrů se sprintuje a ještě pak jako na krev se jde posledních 200 metrů. A jak to máš třeba s nervozitou? Vyhovuje ti spíš, když jsi hodně nervózní nebo když jsi úplně v klidu? Vyhovuje mi, když jsem nervózní. Samozřejmě čím větší závod, to je, tím jsem jako nervózní víc, ale když člověk není nervózní vůbec, tak ty nohy a celé tělo se nenachystá na ten útěk. Takže rozhodně nervozita. Okay. Docela vedro. Půjdem? Už bychom měli jít, no. Tak poslední dobou se docela dost probírá zdravá strava a vrcholový sport. Tak mě zajímalo, jestli to máš taky tak jako já, že mě hodně zajímá zdravá strava, jak to má vliv třeba i na regeneraci. A zajímalo mě, jestli to řešíš a jestli jo, tak třeba jak? Asi ne tak, jak říkáš. A asi jsou tam jako určitý rezervy u mě, ale jako je s tím způsobem si hlídám, co jim a pak v tréninkovém i v závodním období je to důležitý, ale takhle upřímně jsem nikdy nebyla u žádného výživového poradce, který by mi řekl, tak teď tady ke snídaní budeš jíst tohle. Jakože docela poslouchám svý tělo a když mám prostě větší hlad, tak se víc najím a někdy jsou i takové tréninky, které jsou těžké a prostě třeba hlad jako úplně nemám, no, takže to doháním nějakýma výživovejma drinkama a tak, ale nehlídám si to úplně nějak jako zásadně. Protože vlastně ty máš úplně jinou disciplínu než já, že jo, sprinty a přece jenom 1500 třeba je úplně rozdílná i postava na těchto těch disciplínách, tak mě právě zajímalo, jestli třeba do závodu musíš jako schazovat nějakou váhu, nebo jestli nějak jako ladíš i co se týče nějakého rýsování třeba nebo tak, ale chápu, že samozřejmě s těma tréninkovýma dávkama asi ty spaluješ, ani nemusíš si něco hlídat. No, závodní a tréninkovou váhu mám rozdíl asi 2-3 kila, záleží. A právě si to vůbec nehlídám, jakože bych to nějak nuceně zhazovala, ale tím, jak před závodama začnou těžký tréninky, tak mi přijde, že se to tím jako zhodí dost samo, no. Že máš prostě i rychlý metabolismus, a, takže si jako určitě dopřeješ bonbonky, takhle třeba na jako chuť. Trpím na sladký, no, takže... Takže ale... tvoje řešení je spíš na sladký, než na třeba tuky nebo nějaký slaný dobrutky. Jo, já radši mám jako sladkosti, ale právě třeba, když jsou pak jako závody nebo
nebo i těžký soustředění, tak se to snažím nejíst večer, no třeba, to je taková dobrá rada. Tam zkusíš tu svoji vůli vždycky, jestli to vydržíš nebo ne. Ještě by mě zajímalo, co ty a alkohol, dopřeješ si takhle, nebo jak to máš? No tak samozřejmě v závodním období by byl člověk sám proti sobě, ale pak když přijde podzim a máme měsíc volno, tak tam bych se moc nevyjadřovala. Ale třeba jako zrovna v létě po těžkém tréninku malý pivo k obědu si myslím, že je lepší než nějaký regenerační nápoj. No. No přesně to doporučovala přece Jarmila Kratochvílová, že si dávala po každém tréninku deci piva a pak šla asi spát. No to si myslím, jako, že neuškodí, a nebo když je člověk v nějakém stresu a nemůže se nějak uvolnit, tak večer sklenička vína si myslím, že druhý den taky jako to není na tréninku nějak cítit. Samozřejmě to nemůže být každý večer, že? No určitě, jako souhlasím, mám to úplně stejně. Když jsme se bavili o té stravě, tak samozřejmě máme tady i zřešení ve formě třeba fast foodu. Tak když třeba jedeš z nějakého závodu a jedeš třeba dlouhou cestu okolo nějakých fast foodů, zastavíš autem nebo si dojdeš na benzínku pro vodu a tyčinku nějakou mysli? No určitě právě, jak jsi říkala, ty dlouhé cesty po dálnici, tak tam většinou není moc na výběr, tak tam si jako dám fast food a nemám z toho žádný špatný svědomí, ale sama ho nějak nevyhledávám, jakože nemám takový ty chutě, tak teď bych si dala mekač, tak to úplně nemám. Já hlavně, ono, když máš závod, tak většinou vlastně to vyjde tak, že se najíš ráno a celý den prostě nejíš a vlastně se najíš večer, takže máš extrémní hlad a chutná to taky úplně jinak, jo? Přesně. Tak teď jsme probrali zdravou stravu a teď bychom se mohli třeba vrhnout i na ten make-up, co říkáš? Tak jde. Make-up a sport, hele, prosím tě, co říkáš na to, že se třeba já upravuju jako ráda na závody? Máš to stejně nebo se naopak nelíčíš a jak to máš třeba i v tréninku s make-upem a tak? Mám to asi dost podobně, že na trénink nemám ráda make-up vůbec, protože mi přijde, že tam jak jako toho víc naběhám a víc se spotím, tak to jede hodně dolů a je mi to prostě nepříjemný, nebo neumím si to ani moc představit. Nebo když teda nejdu odpoledne a už jsem namalovaná. A zas naopak na závody to mám obráceně, že to beru jako rituál. No, něco takového a že se v tom cítím jako mnohem líp, i když jdu na ten závod a jsem prostě upravená a namalovaná. Samozřejmě se tam nemaluju jak někam jako večer třeba, když bych si šla někam sednout, ale tak nějak jako rozumně, protože i při tom závodě to má tendenci trochu stíkat, takže se ráda jako upravuju na závody. Protože vlastně tady v Česku to ještě není taková úplně jako normálka, spíš se řadíme mezi takovou menšinu, který jako holek, který se trošičku více výrazně třeba i namalujou, dají si nějakou rtěnku, ale třeba v ostatních státech je to naprosto normální, třeba, že jo, jak jsi všimla, asi Jamajčanky, Američanky, ty mají dlouhý, obrovský řasy, paruky třeba, to si nedokážu představit, no to jako ne, že by jsem s tím běžela třeba, tak ale to si myslím, že je dost i o disciplíně, protože když běžíš 100 metrů nebo 400 metrů, tak tam není ta doba, kdyby se ti ty vlasy mohly nějak rozházet, tak to není tak hrozný. A já mám třeba nejradši, když ty vlasy mám jako nějak hodně seplý. Málo kdy se mi stane, že to mám nějaký polo rozpuštěný. No určitě, je to zajímavé i třeba, co se stalo vlastně té jedné dálkařce, která skočila do písku a paruka jí spadla z hlavy a ten pokus to změřili od té paruky. Tak to aha, mě to zajímalo. Jsem neviděla ani. No, tak to by mě zajímalo, co by na to třeba říkali naši trenéři, kdyby jsme na úkor naší krásy jako potom měli horší výkon. Já mám třeba jako dost oldschoolovýho trenéra, takže ten je tady proti těm všem věcem zdravým. Taky má to stejně. Jsou kámoši. Jo, jsou ze stejného ročníku podle mě. Počkej, co to je? Co to máš? Neboj, ty jsi na řadě teď. Počkej, já myslím, že jsi zase v tom. No zrovna jsem se chtěla bavit teda o tom mateřství, no tak okej, tak na to najedem rovnou. Prosím tě, takovýhle břicho jsi měla v jakém měsíci? No, už ke konci. Jo. A jaký to bylo třeba s tím trénováním ke konci?
No já jsem vlastně měsíc před porodem už neběhala pro jistotu. A ta váha se tak jako postupně načítala, že to nebylo jako zvláštní, ale prostě nemohla jsem nějak rychleji trénovat, jo. Neříkala bych tomu trénování, ale klusala jsem. A jaký to bylo, když jsi najednou třeba šla do schodu a měla jsi tam 10 kilo, ne na tahači, ale měla jsi ho v břiše třeba? No právě tím, jak to bylo postupný, tak byla jsem zvyklá na pohyb a na nějakou fyzičku, tak mi schody úplně nedělaly problém. A potýkaly ti nohy třeba, jak se říká? Taky ne. Taky ne. Taky ne. Myslím si, že je to taky jako individuální tady ta věc, jakože ti všichni říkají, že budeš poteklá a mě teda nic neotíkalo. A když jsi vlastně se dozvěděla, že jsi teda těhotná, tak přemýšlela jsi o čem? O tom, že se pak hned chceš vrátit nebo že si chceš dát pauzu? Jak jsi to měla? No určitě jsem měla v mysli olympiádu a že bych chtěla aspoň zkusit se vrátit, protože samozřejmě člověk nikdy neví, co se jako může stát nebo jaký bude dítě, ale měla jsem to dost jasně daný, že bych se chtěla vrátit. No je to super, že dáváš takhle i možnost, že i vrcholová sportovkyně může prostě mít dítě, porodit a vrátit se zpátky do ještě lepší formy. No myslím si, že i ty máš dost příkladů ve své disciplíně, ve světě, že to není jenom u vytrvalky nebo u středních tratí, ale i u sprintu. No jasně, jako vlastně Shelly-Ann Fraser-Pryce ta taky porodila a pak si skoro dala ještě osobák a vyhrála mistrovství světa. Tak mi to určitě taky dává motivaci, že ne vždycky to dítě tam třeba musí skončit všechno, ta dřina. A zajímá mě ještě jedna věc a to, jak jsi rychle schazovala pak tu váhu, třeba když jsi se vracela zpátky do toho tréninku a jak jsi se cítila hlavně v tom tréninku. No já jsem nabrala 10 kilo a nevím, kolik jsem nechala v porodnici, ale myslím si, že takových 5 kilo bylo jako rázem dole. A pak postupně těch 5 kilo během, nevím, asi 3 měsíců, ale spíš bych to nepřidávala jako, nebo nesrovnávala s kilama, ale spíš jak se mi měnilo tělo, no, protože ty kila pak ani tak jako moc neubývaly, ale spíš jsem potřebovala nabrat zpátky některý svaly, který někde už že byly ochabnutý. No, měla jsem úplně měkký břicho a jakože spíš ta stavba těla mě zajímala, než abych se dostala na nějakou váhu. No jasně, bylo to úplně super, v Tokiu si předvedla úžasný výkon, takže k tomu tě ještě jednou gratuluju a myslím si, že jsme mateřství shrnuli velice úspěšně. Tak, dámy a pánové, máme tady originál z Tokia, z olympiády. Tady od Picasse Kristýna Meky si tady udělala takovýhle hashtag, který potom proletěl celým českým sportem. Tak mě zajímalo, jestli jsi čekala, že to bude mít takovej dosah a vlastně proč jsi napsala přesně takovýhle hashtag a jak moc tě to motivovalo? Jako to, co se s tím pak stalo, jsem vůbec nečekala a to slovní spojení už jsem používala asi dřív. A napsala jsem si ho na Instagram někdy před rozběhem a právě když jsem šla na semifinálový běh a už jsem si brala baťoch s číslem a tak jsem si řekla, že by mi to možná mohlo přinést štěstí. A při tom rozhovoru s Žanetou jsem si na to vůbec nespomněla vlastně, že mám něco na zádech, až když se mě zeptala, s čím vlastně půjdu do finále, což bylo taky dost nečekaný, tak jsem si vlastně vzpomněla, že jsem si něco napsala na záda, ale bylo to celý takový jako dost o náhodě, bych řekla. No bylo to úžasné, já jsem zrovna byla u toho, když se to tam sundávala, jak ti to trvalo, než ti to Diana sundá. Trošku to trvalo moc dlouho, no. Aha, takže já jsem se přímo dívala jako live v televizi a taky by mě zajímalo tím, že ti to samozřejmě přineslo velký dosah. Tak kolik třeba followerů ti přibylo v tu chvíli po vlastně olympiádě, nějaký třeba týden po olympiádě, kolik ti přibylo followers na Instagramu? No tuším, že jsem odjížděla s nějakýma 8-9 tisícema a samozřejmě už před rozběhem tam přibylo jako pár followerů, ale asi po tom semifinálovém běhu to docela naskákalo na těch zhruba 20 tisíc, no. Jakože to, když jsem si zapla telefon po mix zóně, tak
to chvíli bouchalo. No to je super a hlavně je to super samozřejmě i pro tebe, protože momentálně jsou sociální sítě velkou součástí i vrcholového sportu a potom taky to navazuje na sponsoring. I sponzoři se častokrát i dívají právě na to, jak se prezentuješ na sociálních sítích. Tak přineslo ti to třeba nějaký zajímavý spolupráce nebo pomohlo ti to při nějakých spoluprácích právě to, že máš třeba takovýhle dosah? Jo, určitě si myslím, že u jistých spoluprácí to dost pomohlo, protože když chceš asi něco propagovat, tak to musí být taky komu, že jo? Ale asi mám větší radost mnohem z toho, když jsem slyšela jednu trenérku mi říkat, že děti chytla 15-stovka, že měli prostě rádi skoky, sprinty a tady ty oblíbené disciplíny, ale že po olympiádě přišli na trénink a chtěli běhat 15-stovku, tak to mě možná potěšilo víc. No to je krásný. Tak tímto bych ukončila asi tady tu tvojí legendární, tento tvůj legendární hashtag a chci ti teda říct, že tvůj recept na nějaký větší dosah a být ještě víc slavný, než jenom tím, jaký máš výkon, je teda vymyslet si nějaký pořádný originální hashtag. Nevím, asi jo. A ještě tady máme jednu věc, fotbalovou nakonec, tak jdem na to. Prosím tě, mě zajímalo, ty máš taky sportovce, že jo, přítele, máš s ním kápa a mě zajímalo vy, když jste takhle oba vrcholoví sportovci, tak co děláte třeba v přípravě, když jste oba unavený, máte třeba bordel doma, kdo to uklidí, nebo kdo no má většinou, větší takový jako návaničky? Většinou to padne na mě. Na tebe, jo. Takže ty nejenom, že jsi se po porodu vrátila do Tokia, ale ty ještě takhle uklízíš bordel, když máš jako potrénu. Jako Filip se snaží, ale ten úklid je horší, no. Mm-hmm. To asi znáš, ne? No, jako já musím říct, že tyjo, Kostík si ho nezná, jo, ale on dobře uklízí, tyjo. Ale dobře jí vaří, jako no. Filip vaří teda a já spíš uklízím, takže je to takhle rozdělené. Takže jako chutná ti to vodní? Ano. Oni mají lepší chuť, mi přijde. No on vaří bez receptu a no, vždycky je to dobrý. Co tam naháže, vy? Tajská kuchyně. Prostě tam naháže všechno, je to dobrý. Gol. A prosím tě, když tady vlastně máme ten míč, tak já jsem se ti právě chtěla zeptat, jestli ti líbí nějaký fotbalista. Žádný, ani Sterling Track, jak běhá takhle. No to nevím, kdo je, takže. No to je docela týpek, jako. Těžko říct. To je docela týpek, dobrý. Tak mě právě zajímalo, takže žádný, jo? Ani z České ligy třeba. Třeba Kessel. Ne. Ten je tvůj, takže dáme bitku. Přihrávku no, trochu. No hele, prosím tě, já ti teda děkuju za dnešní natáčení a já už jdu za tím svým fotbalistou. Já děkuju za pozvání. Tak ahoj, papa. Čau. OK, tak pojďme si teďko povědět něco víc o tvý hlavní disciplíně. Disciplíně. To je hajzl, to je disciplín. Tý disciplíně. Nejlepší, to je to. OK, pojďme si povědět. Pojďme si povědět něco víc o tý. Co myslí, i ta žába, bo. Tak jo. To nebude žába, ne? Záboží. OK, tak se projdem. Pojďme si povědět. Já děkuju za pozvání. No já děkuju taky ještě. Ne, já děkuju. Dobrý den. Já děkuju.